hezký den, mé jméno je Michaela Motyčková a zdravím vás ze Slaného. Konkrétně z ulice René Černého, kde bych vám ráda představila zdařilý řadový dům, který je aktuálně v prodeji. Tak pojďme si ho prohlédnout. Podobných nemovitostí se ve Slaném v nabídce moc neobjevuje, takže pokud vás tato nemovitost zaujala, neváhejte mě kontaktovat a domluvit si prohlídku. Těším se tu na vás.